Liberie, to jsou tady fotky. To je jedna z nejdrsnějších věcí, kterou jsem zažil. Jo, já jsem byl v různých válkách, třeba drsná válka bylo Čečensko, 94, první válka, 94, 95. Drsná relativně byla Bosna, když se bombardoval Vukovar, nebo Víkovce, ale ta Liberie, tam to teda překonalo veškerý mé představy o tom, co je možný. Vždycky jsem si myslel, že když se tak jako mluví o těch dětských vojácích, že to je tak. No, že jsou nějaký děti mezi vojákama a válčej, bojujou, zabíjejí. Jenže když jsem musím říct nejdřív takhle. To jsou dvě země, je Liberie a Sierra Leone. Jsou dvě malinké země v západní Africe, taky v tom záhybu. Problém je v tom, že ten problém tam dělají diamanty. V těch zemích jsou diamanty. Ty diamanty ovšem to je velký bohatství a kdo má ty diamanty, tak má hodně jakoby peněz. A pak třeba dostane chuť taky jako na politickou moc a to se udělá tak, že vlítnete do hlavního města, musíte to město ovládnout. A oni vymysleli, že tenkrát v Sierra Leone, že teda ty masakry, které tam udělají, které naplánovali si, takže musí být drsný, aby to byla výstraha, aby se fakt jako báli. Takže vymysleli, že je do značné míry zaměřejí na děti. Tak, což se nedělá. Což se nedělá ani v Africe, což se nedělá ani při válkách v Africe. Jsou oběti dětí, ale tak jako mimochodem. Ale tady to bylo přímo směřovaný proti tomu, takže chytli třeba kluka a řekli mu pravou nebo levou. Můžeš si vybrat, jednu ti usekneme. Byl levák, nabízel pravou. Jenže ten rebel, říká, ale on je levák. Nabízí pravou, je levák, usekneme mu levou. Tam se odehrávají neuvěřitelný zvěrstva. To je, nejvíc je šokující ten rok, jo, na přelomu tisíciletí, v době prostě toho, kdy ten svět řeší úplně jiné věci, jo, kdy tak najednou vlastně se odehrávalo něco, co jsem neviděl v žádných ani těch akčních amerických filmech, kde to sbírají, kde to prostě sypou. Kde chytli ženskou těhotnou a vsadili se ty rebelové mezi sebou, tak co čeká, chlapce nebo dívku, aby si tu vyplatili tu výhru, tak jí mačetou rozpárali břicho, aby se podívali. Jo. No, tak to je Sierra Leone a já jsem tam přijel plno měsíců po tom, co se ten konflikt stal. No a vlastně jsem si ho nedovedl představit. Když oni mi ty lidi, kteří přežili, kterýma jsem mluvil, říkali ty své zážitky. Bylo to těžko představitelné, ale viděl jsem, že nekecaj, protože tam byly ty děti, které si hrály, jenom neměli ruce a nohy a tak. A to říkali, no ale to jsou ty, oni mi ty jejich otcové a matky říkali, no ale ty moje děti dopadly dobře, protože ty přežili, jsou tisíce, to nikdo nespočítá, tak jako by nepřežilo. Takže to je ta Liberie, tak tam proti sobě stály dvě dětské armády, které nebyly tvořeny, jak jsem si já jsem mluvil o Sierra Leone. Prolínají se, ty diamanty jsou tam i tam a ty bojůvky se prolínají mezi těma dvouma zeměma. O 3 roky dál jsem poprvé na vlastní oči viděl ty chlapce, který dělají ty masakry v akci. Tady, já vám ukážu jednu fotku, a ji tady sundám. To jsou vojáci, vládní vojáci Jamese Taylora. Jo. To byl prezident. Teď je zavřený, čeká na soud v Hágu, Národní soud.
Ale on opravdu se mu podařilo utvořit armádu vládních vojáků z dětí a chlapců. Chlapci docela pod vlivem drog. Dovolil bych si nesouhlasit se svým kolegou JXD Doležalem, který teda tvrdí, že Marihuana jako nechává lidi v klidu, protože oni fakt jako v klidu nebyli a chovali se velmi jakoby brutálně. Prostě buď si něco vzali a když náhodou se někdo bránil, tak dopad takhle. Jo. To je třeba ten majitel takového obchodu s hifi technikou. Oni tam přijeli a říkali, hele, otevři obchod. A oni ho chtěli ten obchod vykrát. On se bránil, tak vzali auto, měli jeep, takový lano tam dali, vytrhli tu zeď, jeho chytli, slíkli, vyhodili ven, zabili, ten obchod stejně vykradli. Určitě někdo by si od vás vzpomněl, jaká klíčová, a co je důležitá věc, že oni mají neuvěřitelný respekt k uniformě. Oni milují Ameriku, taky tam podobnost jako ty lajky, jenomže tam jedna hvězdička. Oni se pokládají za jednu jakoby ze států spojených. Stačilo by, kdyby tam přijela jedna, ani nemusela být divize, kdyby přijelo 50 dobře vyzbrojených amerických vojáků. A v tom okamžiku by ty masakry skončily, protože oni mají respekt k uniformě, oni mají respekt k Americe. Okamžitě by to skončilo. Jenže v květnu Amerika řešila jiný problém a to byl problém Irák. Vlastně v dubnu, v polovině dubna, jako Amerika se spojencema zaútočila na Irák a nějaká Liberie byla vlastně ne druhořada, ale ty lidi byli tak zoufalí, že ty mrtvoly tahali před americkou ambasádu a tam je házeli. No, a oni tam nakonec přece jenom ty vojáci americký přijeli, ale jenom proto, aby posílili ochranu té ambasády.